Já vás vítám u dnešního videa. Je to zase přetočené, ale premiéru, takže můžete komentovat. A já bych vlastně chtěla i, abyste se sami zamysleli nebo i diskutovali o tom, co vlastně nás čeká. Protože jsou tady nějaké věci, které se nám trošičku ztrácejí v té válečné vřavě, která naštěstí je poměrně daleko od nás, nicméně přesto. A také i vlastně na sklonku pandemie se nám to tam tak jako ztrácelo, přitom je to poměrně důležité téma, které se obávám, že pocítí nejen většina z nás, ale všichni. A tou věcí bude měnová reforma. Řada lidí diskutuje o tom, jestli měnová reforma bude nebo nebude, protože všichni jsou vlastně tak strašně zadlužení. Všechny státy jsou tak zadlužené, ať už, a ještě speciálně státy eurozóny, prostě eurozóna je specifická otázka, že jo. A i celkově vlastně na celém světě, včetně Ameriky, včetně zemí Evropské unie nebo neevropské unie, které nemají euro, Česká republika a tak dále. A to jsou v podstatě dluhy, které jsou de facto nesplatitelné. Jo, to by museli prostě vládnout pravicové vlády, které by opravdu jako nastolili velmi drsný kapitalismus, který by opravdu jako sesekal mnohé. Museli by, a vlastně by to úplně změnilo by to celou koncepci, ve které vlastně žijeme. Jo? Představte si, že by stát hospodařil pouze z penězi, které vybere na daních. No tak buď by se tak extrémně zvýšily daně, že víceméně už bychom nevydělávali nikdo na nic jiného než na daně, a zároveň by se ještě museli sesekat prostě veškeré vládní a státní nebo státem financované organizace, instituce, které nejsou nezbytně nutné, a těch je teda mimochodem velká řádka, a spousta dalších výdajů, že jo, členské příspěvky v různých nadnárodních organizacích, jo, takových jako OSN, teď to říkám jako příklad OSN, ale prostě myslím tím, že Světová zdravotnická organizace a další a další a další. A pak i méně významné, ve kterých je otázkou vůbec proč být. A je tam vůbec řada vlastně věcí státních výdajů nebo různé státní agentury pro vlastně nula nula nic. A spousta podivných jako jobů a prací a nejenom jednotlivých, jo. Ale prostě je tady obrovská jako škála toho, kde se ještě dají jako seškrtat výdaje, jo. Dobrá, i to, kdyby jsme seškrtali, tak možná, že bychom se opravdu dostali do toho, že máme alespoň nulovou, vlastně nulový deficit. Nicméně já se nemyslím si, že by se něco takového stalo, protože samozřejmě by to přineslo obrovskou vlnu nezaměstnanosti a taky obrovskou chudobu. Takže pochybuji, že něco takového by se stalo. Takže buď máme možnost, že budeme devalvovat peníze a pořád vlastně tisknou nějaké peníze, které už ani nebudou kryty nějakou prací, budeme mít prapodivnou ekonomiku a všechno možné. No prostě nemám si to představit, že by se de facto... Neumím si představit, jak bez měnové reformy by se z téhle situace dalo nějakým způsobem vybřednout. Prostě si to neumím představit. Podle mě ta měnová reforma definitivně bude. Otázkou je kdy a v jaké formě. No a v jaké formě si myslím, že to už víceméně se ukazuje pomalinku, ale jasně. A kdy, já si myslím, že to bude až v řádu jako let rozhodně, určitě to nebude v řádu měsíců, řekla bych v řádu 2-3 let nejdříve, ale nemyslím si, že inflace, která bude, jako i přesto, že ty centrální banky mohou dneska regulovat a koordinovat kde co, tak si myslím, že jako jsou věci, kde už pak mají i své limity. Takže z toho důvodu, a řady i dalších ještě menších nebo jiných jakoby na první pohled neznatelných ukazů, si opravdu domnívám, že ta měnová reforma skutečně bude. No a teďko vždycky, když o tom mluvíme třeba s různě s přáteli a tak, tak všichni říkají, no a co teďko s penězi, že jo? Tak jako, to znamená, že jako úspory nemáme mít, že ty jsou jako k ničemu, že opravdu plán se držet jenom na pár měsíců. Nějakou likviditu, jinak prostě, že jo, nakoupit zlato, případně akcie, teď je otázkou prostě akcie, které firmy to položí, které ne, že teďko se řeší vlastně, které firmy budou brány v té budoucí tedy připravované plynové krizi, nedostatečnosti, trochu uměle způsobené, že jo, řekněme to tak, postojem české vlády a podobně, tak... A ostatních vlastně jaksi mezinárodní situace a tak dále, tak i firmy se budou vybírat, které budou moci takzvaně přežít a bude jim poskytnut plyn a tak dále, no to je jako úžasná debata, takže to znamená prostě, že budou, že jo,
některé firmy i dokytek, to znamená prostě pracovní místa a tak dále. Takže skutečně ta situace je to jako otázkou a ještě u těch firm se právě zastavuju, takže ono i jako investovat prostě co se týče do akcí, tak jako risknout to, jako, taky je to vlastně dneska aspekt investovat do téhle společnosti, bude na vládním seznamu kritické infrastruktury, bude tam plyn, neskrachuje ta společnost, anebo nepatří do nějakého konzorcia, nějakému teď ruskému oligarchovi za třeba rok, dva bude špatná třeba Ukrajina nebo nějaká jiná země a zase se budou zabavit podniky, teď se vlastně zabavila v Česku, nebo zastavila se, zaklekli na vítkovickou firmu, teď mi to vypadlo ocelárny, myslím, že patří oligarchovi ruskému. Tady bych jenom, dávajte si pozor, aby to náhodou nebyly třeba ukrajinští oligarchové, protože aby náhodou nezabavovali majetek ukrajinským, to by byla tragédie, protože přece ruský oligarcha jezdí ukrajinský oligarcha, to je třeba ten hodný, že jo. A oni většinou mají ty oligarchové mimochodem docela jako zajímavou historii, že často mívají třeba kořeny, že jsou ukrajinský a potom vlastně, že mají jako i ukrajinský pas, i ruský, anebo že vyrůstali třeba na Ukrajině, pak šli dělat kariéru do Ruska a tak dále, takže je to těžký, kde je vlastně ruský a kdo ukrajinský oligarcha, že jo. Takže je to těžký, musíme opatrně, aby jsme nahoru těm hodným ukrajinským oligarchům nešlápli na kuří očko, protože zlí jsou ti ruští. A to je jedno, chci říct, prostě situace se může obrátit, za rok, dva, tři bude špatná třeba Ukrajina, tak budou zase zlí ty ruský oligarchové, teda pardon, ukrajinský, jo, anebo třeba já nevím, syrští oligarchové, anebo nedej bože, máme i nějaké české oligarchy. A Andrej Babiš je jenom jeden z nich, jako tam jsou jiní, na která média zapomínají poukazovat, protože oni většinou ta média samozřejmě jako vlastní, takže se na ně nepoukazuje, takže Česko vypadá, že má jenom jednoho oligarchu, což je samozřejmě směšný a ne, jako naprosto absurdní a nesmysl to je. A to jedno, prostě. Jsou to tací a jsou to prostě, máme oligarchy, nemáme oligarchy, to je prostě jedno teďko v tuhle tu chvíli asi už. A důležité je to, že nemůžete vlastně ani v klidu investovat do akcí, protože nevíte, jestli teda vlastně tím pádem ty firmy budou brány jako za ty dobré, za ty špatné, jestli třeba se právě do toho tam, jaksi do vašeho rozhodovacího procesu o tom, jestli koupit tyto akcie, jestli budou mít dividendy, jo, tyhle ty firmy, jestli vůbec neexnou, nebo jestli nebudou prostě vyvlastněný, nebo co. Takže vlastně i ani jako dát peníze i vlastně do těch do akcí je vlastně dneska trošičku risk, i když jako myslím si, že se dá trošku odhadnout, ale není to snadný a neudělá vám to běžná domácnost, člověk, který se prostě tím nezabývá, že jo. No, takže další možnosti, jasně pak nějaký podílový fondy a tak dál, tak to jako normální investor samozřejmě do takových věcí jako neinvestuje, to je spíš prostě pro lidi, kterým se prostě řekne jako, hele, vy tam budete mít tenhle výnos a oni jsou takový zmatený a vidí, že budou mít víc na tom, na těch různých fondech a podobně, a než mají vlastně na spořícím účtu a už nevidí, že vlastně jo, je to stejně jako kupovat dluhopisy. Jo. Když vám dneska nabídnou dluhopisy, které budou mít výnos 5%, a teď tam musíte mít třeba, já nevím, 3-4 roky, 5 let uložený peníze, no tak za 5 let, za roční úrok 5%, když inflace už teď je přes 10% a počítá se, že ještě pěkně poroste. A to jsem ještě zůstala hezky při zemi, jak vidíte. Tak je to jako úsměvný, jo. Takže prostě to, ale ty lidi neví co, že jo, takže prostě netuší, jo. Pak máte prostě investování do drahých kovů a tak dále. Jako těch možností je samozřejmě víc, ale každopádně tak či tak si myslím, že stejně to bude bolet asi každýho, to, co prostě přijde. Nicméně, co tedy si myslím, že se stane s penězi? Nevím, jestli jste si všimli, ale respektive všimli jste si, já jsem vám to i říkala, že Evropská centrální banka už řeší euro. Teďko je dokonce vlastně ještě i otevřená diskuze kolem eura, což samozřejmě je takový krásný nástroj, tyhle ty diskuze internetové, kdy potom se řekne Evropská unie nebo orgány Evropské unie potom řeknou, no my jsme vlastně udělali kolem toho širokou diskuzi, občané Evropské unie se mohli vyjádřit a většinou ten názor se bere v potaz tak jako, že jako orientačně, že jo, ale prostě máte pocit, že to, oni se to stejně pak udějí podle svýho, ale má se jako za to, že si ti lidé mohli něco říct, jo, takže jako, a že jako teda je demokratická ta unie. Já jsem vám jenom chtěla ukázat, že vlastně to rozhodování je velmi relativní a že vy i dnes, když můžete vlastně rozhodovat se o, jestli ano nebo ne digitální euro,
tak vlastně jako určitě se vyjádřete v té diskuzi, ale já si myslím, že to nic moc vlastně nemění. Teď se ale podíváme vlastně, co se bude dít. Většinou se říká, že hodně lidí předpokládá, že se nebude měnit euro, až vlastně bude digitální euro, co si vzadím, že bude otázkou jenom kdy, že se nebude měnit jedna ku jedné. Zajímavé je, že britská vlastně Bank of England, a také, nevím, jestli to víte, ale řeší se také digitální libra. A říká se tomu, nebo té debatě, a tak se říká CBDC, a je to jako Central Bank Digital Currency, jakoby centrální digitální měna regulovaná centrální bankou. Mimochodem, rozdíl mezi kryptoměnama, což možná slyšíte občas slovo Bitcoin, Litecoin, Ethereum a další, prostě Dogecoin a podobně, jedno jich je hodně, že ty blockchainy jsou, myslím, že jsou kopírovatelný a opravovatelný. Blockchain je vlastně jakási číslo dlouhé, jakási operace, prostě neúčetní, ale prostě co dělá, matematická, kterou dělají vlastně neustále počítače, tak dále. A v rámci těch kryptoměn vlastně vlastně ten počítač vlastně neustále jakoby počítá a vypočítává další nové a nové jakoby penízky digitálního. Rozdíl mezi kryptoměnou a digitální měnou je vlastně to stejné, co mají, je ten blockchain, jakési ty operace a vlastně jakési to, ta čísla unikátní, která vy dostáváte a jsou to ty vaše měny a tak dále. Ale rozdíl je, že zatímco kryptoměna je vlastně privátní, není ovlivňovaná a není ovlivnitelná, regulovatelná, regulovaná s centrálními bankami, jde vlastně tak trochu mimo systém, tak trochu vlastně úplně, tak, což je na jednu stranu její výhoda, že můžete vlastně jakoby skrýt takzvaně své peníze do určité míry, ale také je to nevýhoda v momentě, vlastně, když vidíte, třeba viděli jste, nebo vidíte vlastně, jak Bitcoin, budu dát příklad Bitcoin, ten taky neznámější, neustále vlastně skáče. Jo? Je to jako zahabava, když chcete investovat peníze a když se dějou různé jakoby věci, tak vidíte, jako ono to jakoby skáče, ale úplně pro tradičního investora to podle mě není úplně ono, ale je to jako zajímavý projekt určitě, ale není to prostě regulovaný, což má své výhody i nevýhody. Ta digitální měna bude digitální měny, protože digitální měny budou, a připravme se na to psychicky už, tak ty budou ovlivňovaný a kontrolovaný centrálníma bankama, čili by neměly takhle skákat. A nebo pokud budou skákat, tak to bude jaksi přání těch bank a tak dále. A dalších, jo? Což na ty kryptoměny, ty jsou taky ovlivnitelné, jako třeba když nejmenovaný Elon Musk prostě napíše na Twitter Ethereum, tak všichni skoupí Ethereum a tak dál. A čili kupovat Ethereum, když Elon Musk napíše třeba Ethereum nebo Dogecoin nebo Bitcoin, tak můžete v momentě, kdy vidíte, že kdy opravdu jste zrovna na Twitteru a teď vidíte, že v ten moment, že před 5 sekundama tohleto Elon Musk tweetnul, tak v tom momentě ještě rychle šup prostě a kupte si nějakou tu měnu, kterou on zrovna odkazoval. Ale během jak už je ten tweet starší minutu a víc, tak už to nedělejte, protože to už letí nahoru, protože to už dělají všichni. Takže tohle prostě to naopak nejhorší moment vlastně krátce po té, co to bylo uveřejněné kupovat, protože to už jako letíte nahoru. Jo? Tam spíš jako koukněte a případně si počkejte nějaký 2-3 dny a tam to prodejte a on to potom pomalinku zase třeba slítne, jo? Než to trošku dolů a tak. Ale jo, kryptoměny jsou opravdu spíš, můžete na tom vydělat i balík. A taky na to můžete ztratit balík. A nedá se tím moc platit, protože jak tam pořád ta cena lítá, je to neregulovaný, tak se tím vlastně nedá se tím vlastně dostávat výplatu v bitcoinech, může být někdy výhra a někdy taky prohra. Jo. Takže z toho důvodu je to problematický. Na druhou stranu, jak říkám, nejsou regulovaný, což je taky výhoda. Nebo může být výhoda. No a když to ty digitální měny budou regulovaný. Jo, takže vlastně digitální libra bude regulovaná, ano, digitální libra bude, už se připravuje. Digitální euro není jediný projekt. Já bych řekla možná, že všechny centrální banky na celém světě de facto už připravují digitální měnu. Jako to není vůbec jenom o euru. Teď je otázku, já spíš přemýšlím o tom, jak to bude, protože Bank of England, v podstatě centrální anglická banka v Anglii, londýnská, deklaruje a garantuje, že skutečně až se bude měnit libra na digitální libru, takže to skutečně bude 1:1, neboli 10 liber za
10 digitálních liber. Jo, mají to na svých i stránkách, podívejte se. Mimochodem, ta diskuze už byla otevřená v obdobnou dobu, vlastně v roce 2000, vlastně před rokem, v červnu, se už vlastně jakoby otevřela, nebo respektive se to začalo vlastně jako o tom informovat, ale nikdo to moc neřešil, že jo, protože byla pandemie a všechny ty další věci. No a teď vlastně v listopadu, v podstatě měsíc poté, co Evropská centrální banka vlastně začala, odstartovala vlastně tento zkušebné dvouleté období pro digitální euro plus tu diskuzi, tak vlastně o měsíc později ji následovala Bank of England, tedy s digitální librou. Takže pozor, pozor, prosím vás, digitální libra už se připravuje. Teďko je tedy oni stejně jako o digitálním euru diskuze, čili budou. Jo, budou digitální. Mimochodem zatímco, ale možná, že jsem něco přehlédla a opravíte mě, když tak, ale opravdu zatímco Bank of England skutečně garantuje, že ta digitální měna bude skutečně se pak měnit jedna ku jedné, tak u Evropské centrální banky tohle nikde nevidím, tuhle poznámku. Ale možná, že někde je a já jsem si ji nevšimla, jo, to je taky možný. Ale nikde jsem si nevšimla, že by to tam bylo výslovně poznamenáno. Zatímco Bank of England se snaží uklidňovat lidi, investory a tak dále tím, že vlastně ta měna by neměla být devalvovaná, tak je zajímavé, že Evropská unie si nechává, neboli Evropská centrální banka, aby řekla, že tam je rovnítko s tou unii, si nechává otevřená vrátka, což mi přijde taky zajímavé. Když jsem se dívala třeba na projekt, a nevím do jaké míry je to oficiální nebo amatérský projekt digitální koruny, samozřejmě digitální koruna, centrální banka, Česká národní banka má taky vlastně samozřejmě už oddíl o digitální koruně. Jestli jste si všimli, je tam vlastně o tom i nějaká videa udělali, tak doporučuji podívat se tam. Takže vlastně tam taky vysvětlují, jak to bude fungovat a tak. Zatím jsem ale si nevšimla, jak by to bylo a když jsem se, jako jak by se to měnilo, ku čemu, ku kolika. A když jsem se dívala ještě jakoby mimo na nějaký jako jiný, ale nevím do jaké míry soukromí, nějakou iniciativu nebo to a tak, tam spíš počítají, že by to bylo třeba jako jedna digitální koruna ku vlastně, já nevím, třeba 10 000 normální koruny, že by to bylo opravdu jako třeba ten Bitcoin, jo. A já si teď kladu otázku, jestli vlastně, protože ona by se tím vlastně taky zároveň potom vlastně udělala ta peněžní reforma, ta měnová reforma, protože vlastně by se takhle mohla zdevalvovat v podstatě, vyřešit ta inflace, zdevalvovat koruna a taktéž euro. To znamená, že pokud by se to nedělalo tak, jako plánuje Británie s Librou jedna ku jedné. A pokud by se to dělalo třeba, podívejme se na Bitcoin a další tyhle ty měny, jo, tak tam vlastně, že jo, tam to osciluje mezi 10 000 nebo 60 nebo prostě 40, 30, kde to zrovna je, tisíci dolarů, jo, třeba zaplatili jste tehdy za 10 000 za jeden Bitcoin, jo. Čili vlastně pokud jeden dolar je 0,0 strašně moc 0 a jednička až tamhle někde prostě daleko ku jednomu dolaru. A takhle by to bylo i třeba s korunou. A třeba Česká národní banka taky jsem si nevšimla, že by někde ujišťovala, že se to bude pak měnit jedna ku jedné. Čili pozor, pokud se domníváte, že... Čili proč to všechno říkám? Za prvé pozor, pokud se domníváte, že digitální měny, že to je pouze jenom nějaký zkušební projekt. Já si myslím, že ne, že ten se bude realizovat. Otázkou je kdy. Nemyslím si, že to přijde dříve než za dva, tři roky. Za prvé ta situace společenská k tomu musí dojít, protože lidé podle mě nebudou chtít většina digitální peníze, protože jsou lépe kontrolovatelné a tak dále. Takže si myslím, že lidé to nebudou chtít, ale až bude velká inflace a bude potřeba té peněžní reformy, tak nakonec nebudou moc nic jiného dělat, stejně se to pak udělá. No, to je jedno. A otázkou je kdy, ale musí, ta situace na to ještě není stavěná, takže se musí nechat dojít. Takže proto si myslím, že to nebude hned. A za druhý, oni to musí připravit všechny ty mechanismy na to, takže i proto si myslím, že to vlastně nebude hned, ale určitě to bude, podle mě. Definitivně to bude, otázkou je jak. A já si myslím, já třeba osobně bych se vsadila, že to určitě nebude jedna ku jedné ke koruně, jedna ku jedné k euru, protože by všichni, jako ty politici by promrhali, ekonomové a politici by promrhali šanci vlastně, jak spláchnout všechny ty státní dluhy, které jsou.
dluhy eurozóny. Jo. Oni by si vlastně by přišli o moment, ideální moment, kdy můžou stopnout a začít od nuly. Jo. A přivíst to zase znova za několik desítek let k bankrotu. Jo. Ale prostě podle mě jako nechápu, proč by to udělali, aniž by udělali toto. Jo. Nedávalo by mi to tak úplně jako smysl. Takže proto říkám, podívejte se pořádně, možná, že jsem to přehlídla a klidně mi tam napište a dejte link, ukažte, že jsem něco přehlédla, nebo mi klidně, pokud jste někdo z těchto institucí, napište klidně e-mail na janina@zlondina.cz například, nebo prostě pod video a do zpráv. A klidně mi dejte vědět, že jsem se spletla, ale já skutečně zatím jediná banka z těch evropských, která kontrolovala jsem Českou národní banku, tu Evropskou centrální a Bank of England. A kromě skutečně Bank of England, který ujišťují jedna ku jedný, tak ty ostatní banky jsem tam nikde toto ujištění neviděla. Což může být opomenutí, anebo taky ne. Protože proč Bank of England, proč Angličani ujišťují lidi, že to bude jedna ku jedné a proč ostatní to nedělají. Protože já bych určitě ujišťovala, kdybych se chystala k takovému velkému kroku. Tudíž logické by mi přišlo také, že budou ostatní ujišťovat jako Bank of England. Takže uvidíme. A proto si myslím, že ta reforma vlastně digitální, monetární, že je vlastně na stole. I když až v řádu několika let. No tak to bylo dneska takové trošku pouvažování. Mějte se hezky, pište mi komentáře a krásné dny. Mějte se pěkně, zdraví vás Janina z Londýna. Mějte se hezky, papa.